Další fašáňk a já jdu opět za deštník. Tentokrát jsme v Mikulově a nebe si řeklo, že ty masky dneska pořádně promočí. Hej, počable, počable, aj vodo vůžky, vyševko bereme, aj plané hrušky. Hej, město Mikulov společně s národopisným spolkem Pálava uspořádali na náměstí v Mikulově tradiční fašankovou obchůzku. Ačkoliv počasí nebylo úplně příznivé, masek a příznivců fašanku se sešlo plno. Právě dneska tady vlastně začíná fašanková obchůzka takhle dopoledne s krásnými maškarami, která vlastně bude pokračovat v průběhu celého dne. Je to akce vícero subjektů, jednak národopisný spolek Pálava, jednak město Mikulov a jednak i ve spolupráci s místními podnikateli nebo například domem dětí a mládeže organizujeme takový bohatý program. Dneska vlastně nám vydatně prší. Přemýšleli jste o tom, že třeba za deště by se to nekonalo, nebo jste vůbec nezaváhali? Ne, tak to jsme vůbec nezaváhali a naopak já mám velkou radost, že to neodradilo ani náš národopisný spolek, ale ani obyvatele Mikulova, kteří přišli poměrně hojném počtu. Zahledla jsem i některé kolegy zastupitele v maskách a velmi mě to potěšilo. Průvod masek koloval po celém náměstí za doprovodu dechové hudby Mikulovanka a nejenže se šlo, ale v průvodu se šlo také tanečním krokem. Program na jednotlivých zastávkách organizovali členové národopisného spolku Pálava. Pojďme si jej v krátkosti představit s panem Zdenkem Slavíkem. Národopisný spolek Pálava je součástí mikulovské kultury už zhruba kolem 40 let od doby svého vzniku. A každoročně pořádáme několik kulturních akcí, včetně tady tohohle toho fašanku. Ten spolek je sdružení několika skupin, což jsou dva národopisné dětské soubory, Palavinka a Palavánek. Potom dvě dospělé skupiny, taneční, což je soubor Pálava a Pálavští seniori a doprovází je cymbalová muzika Pišťalenka. Připravovali jste se nějak speciálně tady na ten fašan? Já bych řekl, že vůbec, protože ten fašank už pořádáme kolem 30 let, takže je to víceméně zažitá věc, víme co a jak, kdy bude, tak nebylo třeba žádné speciální přípravy. Fašank v dešti už jsme zažili, fašank na sněhu jsme taky zažili. Nejvíc trpí asi tady ty nástroje, ale myslím si, že to se dá nějakým způsobem zařídit. Ale hlavně jsme nadšení z toho, kolik lidí za námi přišlo a že prostě je neodradilo to počasí. Na jednotlivých stanovištích hlavní husar v podání vedoucího národopisného spolku Pálava Petra Ševčíka zavelel a zahájil svým zpěvem tanec po čable, který se tančil v několika kolečkách od těch nejmenších dětí až po dospělé. Hey, hora, hora, vysoká hora, a z té horenky, kdo si mě volá? Jak to, že nemáte kus špeku? My to máme kompletní oběd, vidíte, jo? Klobásek, párek v rohlíku, buchta a cereální rohlík. Takže máme to teda špatně naskládané, ale bohužel, no, jako my to nějak dáme dohromady. To je taková dietní šavle. My to máme, jo, to je dietní šavle, ale sem se teda nehodí, protože my jsme hodně masový typy, všichni, když se na nás podíváte, no ale bohužel musíme se přeorientovat. Díky deštivému počasí a plných ruk různých rekvizit byl vymyslen také speciální tanec. Jak se mu říká? Bezdotykový stínový tanec. Kdy se nemusím dotýkat holky, holka se nedotýká mě, protože mám v jedné ruce nezbytnou pomůcku a v druhé ruce taky nezbytnou pomůcku. A ona měla to samé, takže to nešlo, my jsme se nemohli dotýkat. Také návštěvníci měli velmi originální masky s velmi dokonalým líčením. Nechyběla smrtka, bubeník, báby, hastroši a spoustu dalších. Milé masky, za co tady dneska jdete? Já jsem nevěsta. Ženich. Co vás tady přilákalo? Chtěli jsme podpořit tuto výbornou akci. Ano, setkání komunity a s přáteli a užít si dnešní deštivé dopoledne. Chodíte často na akce, které pořádá tady město Mikulov? Chodíme skoro na každé. Jsme rádi a máme to rádi. Ani ten dešť nás neodradí, jsme přišli a užili si to tady s přáteli a v Mikulově, kterého máme rádi. Prší, prší, jen se lehne, pojedeme,
všechny akce, které pořádáme, tak jsou za podpory města Mikulova, kterému děkujeme vedení a už několikátým rokem spolupracujeme, nebo respektive se na organizaci toho fašanku podílí TIC Mikulov, speciálně paní ředitelka Koňáková, které moc děkujeme. Chtěla bych určitě poděkovat všem, kteří se do letošního fašanku zapojili. My nově jsme právě do toho přizvali i podnikatele z Mikulova, takže v několika restauracích a vinařských sklepech bude dál odpoledne pokračovat program s cymbálovou muzikou, se zabíjačkou, s ochutnávkou vín. Mám také radost, že Dům dětí a mládeže bude organizovat maškarní karneval pro děti, takže skutečně jsme se snažili, aby to maškarní veselí bylo atraktivní pro všechny.